Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z mé série Farming Manager, jak jsem ji nazval. Zde jde hlavně o to prostě mít co nejvíce polí, strojů, mít vypěstováno co nejvíce plodin a produkovat výrobky, produkty, chovat zvířata a tak dále. A to všechno za využití CursePlaye, autodrive a dalších módů, které vlastně usnadňují tu práci. Jo, takže spíš chci být takový, jakoby, jak bych to řekl, ředitel nebo manažer farmy, který rozděluje práci a organizuje celou sklizeň, přípravu a podobné věci. Každopádně, my jsme minule skončili u dvou situací. První byla, že na poli číslo 1 jsme aplikovali hnojivo, no, druhou vrstvu hnojiva. A druhá situace je sklízení pole 37 pomocí CursePlaye. A právě ta 37 mi dělá poměrně velký problém. Ono je to hodně i tím, že jsem vlastně CursePlaye, nebo respektive tuhle tu sérii, rozjel až ve chvíli, kdy to pole už bylo skoro sklizené. A tam samozřejmě potom ten CursePlaye, jo, dělá to trošku neplechu, když ten kombajn tam vlastně jezdí po poli, které je částečně sklizené, částečně ne. Takže mu to úplně nevyhovuje. Každopádně já se tam vrátím, protože jsem přeskočil noc. A nevím, jak tam ty pomocníci, jestli pracují nebo nepracují, jestli si pamatují vlastně zadané úlohy. Já se tam zkusím tady k vlastně pick-upem nějak dopravit. Jinak nahodil jsem si mod inspektora, takže vlevo nahoře můžete vidět vlastně přehled o strojích, které jsou v provozu. Aktuálně je to jenom tento pick-up, kterým já se snažím dopravit na to pole. On je sice dobře, jezdí rychle, ale blbě se ovládá, protože je hodně citlivý na ovládání. No. Takže uvidím, jestli si do budoucna pak nevezmu spíš nějaký traktor na tohle přepravu. Jinak zjistil jsem, nebo když jsem se ještě trošku šťoural v tom CursePlaye a hledal věci a informace, tak jsem minule říkal, že by mě zajímalo, jak se vlastně pohybuje třeba ten traktor, jakou rychlostí se pohybuje při tom odvozu. Tak jsem zjistil, že tam lze nastavit variantu, že se pohybuje stejnou rychlostí, jako byla trasa nahraná. Což je super, protože tím eliminuje vlastně to otvírání těch bran u statku, kde já tam před tou bránou zpomalím, pojedu pomalinku a ten traktor, ten odvozce by pak měl jít stejně rychle. Já tady najdu, takhle zaparkuju někam bokem, protože on by jim určitě mohl překážet. Jinak trošičku mě vadí na tom CursePlaye zatím, co jsem zkoušel, že ten řidič je slepej, když to tak řeknu. On prostě narazí. Jo? On se nevyhne překážce, on jede a narazí do stromu, on jede a narazí do plotu. Jo, já chápu, že to samozřejmě není žádná sranda to jakoby naprogramovat a určitě to není nějaká výrazná kritika. Ale je samozřejmě blbý, když potom, jo, ten traktor, když to třeba ukážu, tak on tady jezdí a naráží třeba tady do těch sloupů, jo, když je tu plno místa kolem. Každopádně já tady nasednu do kombajnu a budeme pokračovat ve sklizni chmele. Kombajn tady stojí v prostředku, kolem nikde nic, takže jak jsem říkal, jo, to je prostě tím, že jsem začínal sklízet to pole ve chvíli, kdy bylo už vlastně jakoby částečně sklizené. Tak, musím znova tady nastavit, on si to nepamatuje, i když jsem to uložil. Takže dám souraťové průniky 3, tím trošičku zmenším to pole a on by tam nemusel vlastně vypnout se překážkám. Zkusím rád jednoduché, co to bude znamenat. Tak, generovat práci. Jasný. Tak, já teď ten stroj zkusím ho dostat na začátek.
Jinak vlastně pomocník, když jde s kursplejem, tak neničí úrodu. Já ale bych si ji nejspíš zničil. Takže já to tady trošičku vysekám. A tady by měl být začátek. Tak já uvidím, když ten kombajn prostě tady někde takhle jakoby odstartuju a dám začátek trasy na prvním bodě. A zkusíme dát aktivovat stroj. Tak a sklízení by tedy mělo teď probíhat v pohodě, jasně. Sklízení probíhá, vlevo nahoře můžeme vidět, že naskakuje vlastně chmel. Takže na tohle je ten inspektor super, jo, že je tam tenhle ten přehled. Mezitím tady máme odvozce, který trasu si pamatuje. Já tam mám odvést při 90, necháme 90 a přijet při 80. A když dám aktivovat stroj, tak kam pojede? Jo, kombajn má 75, takže k němu by teoreticky jezdit ještě neměl. Jo, ale... Jo, a tohle je přesně to, co jsem říkal, jo, on prostě jede a narazí do sloupu. Jo, a teď úplně nevím. Jo, a zkusím to udělat. Uvidíme, kam pojede. Zkusíme dát následující čekací bod. Co to znamená, kde má vlastně jakoby čekat. Jo, protože tam je problém v tom, že já vůbec teď nevím, kam on jede, jo, že i když, může se narazil, i ve chvíli, kdybych zobrazil prostě, a to mi trošku vadí na tom cosplay, že i ve chvíli, kdybych zobrazil vlastně trasu, jo, když bych, kde to je, tady zobrazil trasu, takže se tam třeba nedosvítí zeleně nebo nějakou barvou bod, kterýho se chce ten traktor, nebo to je jedno, kdokoliv, jo, prostě chytit. Když to zkusíme udělat takhle. Jinak nevím proč, ale u kombajnu mi nenaskakujou litry, tam je 6961. Tak nevím, jestli se, co se stalo. Jestli se šprajcnul. No je šprajc, on totiž objíždí teď to pole, jo. Takže on tady bude chvilku jezdit dokola. Ale tamhle vlastně ten by ho měl věc vyložit. Jenom se bojím, že on tam nebude mít, že on tam nebude mít zadanýho, jakoby zadaný kombaj. Jo, jak se to zase po tom uložení restartovalo všechno, takže nebude mít zadaný kombajn, který má vykládat. Takže na to ještě koukneme. Najít manuálně. Tak, super. Jinak tady tohle místo jsem nevybral úplně dobře kvůli těmhle těm stromům. Jo, plánu, já jsem tam vlastně říkal minule, že jsem jo, prostě jezdí do porostu, že jsem uložil trasu, kterou můžu využívat vlastně na veškerý odvoz z tohoto pole. Ale ty stromy mi tam v tom prostě vadí. Každopádně uvidíme, jak to všechno bude pokračovat a jak to všechno dál půjde. Jo, jestli to vůbec, jakoby tahle ta série, jak jsem si teď vymyslel, to Farming Manager, jestli to vůbec má jakoby reálnou podobu, jestli na této mapě to jde, jo, protože tady je opravdu mapa, je pěkná, ale je tady mnoho vlastně různých detailů, které mi budou tu práci vlastně znepříjemňovat. Jo, ať už jsou to různé doplňky, nebo i to, že ty pole jsou poměrně malý a ta mapa je poměrně členitá, není to úplná placka, jo, kde je prostě někde pláclý pole a nic jiného. Takže uvidíme, jak to půjde. Každopádně, tyhle ty já nechám pracovat, oni se ozvou, když se jim tam něco nebude líbit. A vyrazím. Počkám, co teď bude dělat ten traktor, kam pojede, nebo jestli bude stát. No já teď úplně nepochopil.
proč on prostě nezůstane starý? Teď to vypadá, že by stát mohl. No a už jde. A já teď právě vůbec jako tohle to jsem úplně nepochopil. Proč ten odvozce? A jestli víte, jak to nastavit, budu rád, když napíšete do komentářů, proč on udělá tohle. Proč on se prostě přesune vždycky o pár metrů a trošku jakoby doprava a tam zůstane stát. Fakt jsem zatím nepřišel na to, jak nastavit, aby to tak nebylo. Každopádně, já se teď zkusím přesunout zpátky na farmu. Jo, tady zkusím ten chmel, snad to nějak dosklízej, no. Tak nějak mi to neběží, i když běžím na maximální rychlost. I když běžím přes shift. Každopádně, já se vrátím na statek a pojedu hnojit a stříkat herbicid na zbylé dvě pole. Jo, tam zatím není jiná práce, takže to udělám bez kursplaye. Jinak nechci, jak jsem říkal minule, nechci vlastně používat nějaký tabulátor na přeskakování. To už by mi přišlo jakoby hodně takový ulehčení, takže jakoby na přepravu mezi stroji a polemy a tak dále. Budu používat, teď používám třeba tady ten pickup, jo, ale uvidím, co budu používat všechno za stroje. Jinak kombajn zase nenabírá, ale jede. Pohybuje se, to je důležitý. Jo, to, že nenaskakuje chmel, to nejspíš bude tím, že zase zajel do nějaké části pole, kde je vlastně už sklizeno. Jo. Takže to máme hotový, tam chmel sklízej, ten až bude mít 90%, což by mělo být vlastně při příštím vysypání, pokud dobře počítám, kombajnu, tak by to měl převést. Já si zase musím za chvilku ještě obsat, kolik mám chmele v silu, protože pod videem je vždy statistika, kolik jsem celkem čeho sklidil. A takhle, abych měl trošku kontrolu, kolik tam přibylo, tak potřebuji vědět, kolik mám teď. A kolik budu mít za tu hodinu, nebo jak dlouhý bude díl, přibližně hodinu vždycky, abych mohl zkontrolovat, jo, jaký je příbytek a kolik tedy jsem sklidil, kolik navezli. Tak, takže já tady zaparkuju. Ještě než... A nebo já to udělám jinak. Já tady zaparkuju. A podívám se, za prvý se podívám do toho sila, kde zjistím, že chmel, kde je, tady. Takže ho mám 20 620 aktuálně. Uvidíme, kolik ho budu mít potom. A potom se kouknu na slepice, ty vypadají, že mají všechno zatím. Takže ty já teď řešit nebudu. Tak, kombajn se furt pohybuje, rychlostí 9 km a odvozce je blokován, ten stojí. Super. Jo, to vidíme vlevo vlastně v tom přehledu. Tak, pohnojeno. Takže s tímhle s tím pojedu já teď. A dojedu pohnojit vlastně zbylý pole. Jo, teď nemusím, nemám vlastně co jiného na práci, protože všechna pole jsou vlastně osetá. Mám pšenici, dvě pole sojový boby. A jedno pole, tam je vlastně ten chmel, který se sklízí. Tak já si tady jenom doplním a mám pocit, že tohle to by mělo být hnojivo. Ano, je to hnojivo. Takže já si tady jenom doplním hnojivo. Jestli to teda půjde. Není moc, jestli to bude ten tracker brát, jestli to není moc vysoko na něj. On to neveme. On to nevezme. Trigger toho rozprašovače. On je to na něj vysoko. No nevadí, tak já dojedu doplnit tekutý hnojivo klasicky. Semka. Ne, to je herbicid. Ne, to tak, to je herbicid. A tekutý hnojivo by mělo být tady z druhé strany.
Tak já zkusím doplnit tady. Doplním tekutý hnojivo a pojedu tedy hnojit kam konkrétně, jo? Takže když kouknem na mapu, kterou jako manažer potřebuji hodně, tak na 42 mám zase to a na 46 mám zase to. Jo, takže já začnu 46, to je tmavší, pak se vrátím na 42 a následně musím všechno vzít ještě herbicidem. Jo, protože nehraju Seasons Mod, takže plevel se vlastně šíří prostě plošně. Jinak problém nastal, koukám, že mi kombajn zůstal stát v dopravní zácpě. Tam určitě došlo k tomu, že on dojel toho odvozce, jak tam zůstal, tak blbě stát. A teď stojí za ním. Jo, a tohle to je prostě věc, kterou opravdu na tom Courseplay nepochopím. Že se ty stroje, že se prostě nevyhnou, že se neuhne, jo, nebo jak bych to řekl. Nevím, jestli to jde někde nastavit, tak určitě dejte vědět do komentářů, jak jsem říkal v minulém díle. Jsem začátečník, co se vlastně Courseplay týče, jo, konkrétně jakoby i farming, jo, ale tam si myslím, že už mám něco odehráno, ale Courseplay jsem vlastně nikdy nepoužíval, jo, ten jsem začal používat v minulém díle. Takže opravdu budu rád za každou poznámku nebo za každou radu, v čem by mohl být problém a v čem by mohl být zakopaný pes. Já to vezmu teď vlastně přes mod Follow Me na to pole, a to z toho důvodu, abych mohl následně vyrazit vlastně zkontrolovat ten kombajn, co se tam jako děje. Nebo co se děje? Co se děje, si myslím, vím. Jo, a když se... Ten je zase... Tamhle ten je blokovaný kde? Je, pracovník je blokován objektem. Jakým objektem? Co tam nacvičuje ten? A tam couvnu, to bude rychlejší. Kočím je tam blokovaný, když tam nic není před ním. Čím je tady blokovaný? Tak jde. Jede. A, tak. Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat předtím, než jsem si všiml, že je blokovaný, to je jedno. Já si časem vzpomenu. No, uvidím, jestli se mi povede všechny tyhle mouchy vychytat nebo ne. Jestli vůbec tahle série má prostě nějaký smysl a význam, jo. Klidně zase hoďte do komentářů nějaký info, jestli to vůbec má jakoby smysl takovouhle sérii, respektive nejde ani tak o sérii, jako o to, že zkusit tenhle režim toho farming manažera, kdy prostě opravdu budu spíš tu práci rozdělovat a budu využívat Courseplay a další módy jako Autodrive, Follow Me a podobně. Nebo jestli to prostě vůbec nemá cenu, jo. Nevím, jo. Zkuste fakt hodit svůj názor. A myslím si, že na téhle mapě to bude hodně těžký, ale ve chvíli, kdy se mi to povede všechno vychytat a kdy se to prostě naučím s těmi jednotlivými mody, tak by to mohlo být v pohodě. A já už vím, co se děje. Já už vím, proč ten traktor tak blbne. On totiž určitě má spuštěnou tu nástavbu na to hnojivo rolu. Proto jde tak pomalu. Proto jsem mu teď ujel, i když jsem měl rychlostí 20, a proto předtím byl blokován, protože on tam v tím chytl asfalt. Já jak jsem doplňoval hnojivo, tak jsem to pak určitě nezvedl a pomocník to nezvedne, nebo respektive tenhle ten brigádník to nezvedne. Ten jede tak, jak ho to jak do toho sedne. Takže to si myslím, že bude celý kámen úrazu. Bo ne? Tak ne? Je to zvedlý.
to zkusíme ještě jednou. Jo, a já už vím možná, co je tam problém. Problém tam bude ještě v tom, že on měl nastavený tempomat a vlastně mod follow me. Když potom jede, tak on používá ten nastavený tempomat, jo. Takže když máte nastroj nastavený tempomat třeba na 10, protože někde jedete, chcete jít pomalu, a potom dáte mod follow me, tak ten pomocník jede prostě těch 10 i po té silnici. Jo, to už jsem zjistil i na slovenské vesnici, když hraju sérii. A teď jsem si to jenom neuvědomil, zapomněl jsem na to. Takže to byl ten důvod, proč jsem mu ujel. No, já můžu možná trošku zrychlit na nějakých 40. Jinak hraju, vlastně mám rychlý růst rostlin, rychlý a vypnutý usychání. Jo, hlavně jak říkám z toho důvodu, že prostě se to furt učím s tím kursplayem a teď třeba vidíte, mi tam stojí kombajn. Jo, a Bůh ví, kdo tam bude stát, když se tam prostě dostanu. A další věc, mám vlastně v kursplay vypnutý mzdy pro zaměstnance. Jo, to je zase hlavně z toho důvodu, že to prostě neumím. Ten kursplay a úplně bych nerad bankrotoval jenom kvůli tomu, že se mi někde zablokujou traktory a budou pobírat vlastně tvrdě vydělané peníze, moje tvrdě vydělané peníze za nic, za to, že někde stojí a chlastají, bo kouří cigáro a jsou prostě v sobě nacouvaný a nejsou schopní prostě se vymotat, jo, jak říkám, no trošku mi to opravdu mi to na tom kursplay tohle to vadí, to prostě ty stroje se nevyhnou. No, že on jede a stojí mu tam traktor. Třeba rozjel. Stojí mu tam traktor a jeho nenapadne nic lepšího, než ho prostě trefit, jo. Tak, a já tady zkusím generovat trasu. Takže já tady teď, já musím jenom tady teď trošku, tady jde zase ta motorka, loď. Což je dost blbý. Protože předpokládám, že mi to zase YouTube teď vystřihne, jo, tuhle část. Tak, ale pole číslo 46, úvrat 1, směr aktuální pozice vozidla, generovat. Tak, takže začátek na prvním bodě, aktivovat stroj. Tak a já nechám, ten by to měl zvládnout, tenhle ten je šikovnej, tenhle brigádní. Ten co jezdí s tím rozprašovačem, ten zatím pracuje úplně v pohodě a samostatně. No, minulý pole pohnojil krásně a poměrně rychle. A já se si jdu podívat, co tam tvoří ten kombajn s tím odvozcem. Potom až tam dojedu, tak to nějak vyřeším. Vyhodím brigádníky nejmulový a musím se vrátit sem, přetáhnout tenhle ten stroj vlastně na pole 42, kde je třeba, aby pohnojil tu 42 do pole a následně vzít herbicid a všechny ty pole ještě postříkat herbicidem. Takže začnu tam u jedničky, kde je pšenice a půjdu 42 a 46. Tak. Kde stojí? Podle mě je to, jak jsem říkal, no, že on jak jezdí ty souvratě kolem, tak to vlastně objel a budou, jo, tamhle je to vidět i na mapě, že stojí prostě za ním. Jo. To prostě tohle nepochopím, že ho neobjede, nebo že se neuhne ten traktor, respektive, že ten traktor prostě se nejde postavit někam jinam, jo. Budu si s tím muset opravdu ještě pohrát, jo. Tohle z toho vlastně způsobilo, že já se musím na to pole. No, takže já teď udělám jenom to, že dám vlastně zastavit stroj. Nastartuju
A uhnu. Uhnu mu někam prostě tady do téhle do tramtárie. A já to udělám ještě jinak. Já dokonce teď odchytnu i kombajn. A zkusím, aby tu furt nejezdil dokola. Tak jak on to má. On teoreticky tady by měl jet jakoby na druhou stranu. Takže já to zkusím takhle a začátek trasy na nejbližším bodě a aktivovat. Jo, a teď by měl jezdit vlastně už jenom cik-cak. A tenhle ten aktivovat stroj. Ten čeká, až bude kombajn naplněn. Takže zase to chvilku vypadá, že by to mohlo fungovat. Uvidíme, jak dlouho jim to vydrží. Jo, ještě se kouknu. Tady je vlastně potom ještě nějaký sem pokročilé nastavení. Nevím, použít hledání trasy. Zkusím dát aktivní. Návrat na první bod aktivní. Zkusím to dát takhle. A uvidím, co to udělá. No. Tak, takže ten čeká, ten druhý sklízí. A já se přesunu. Tekuté hnojivo ubývá, takže ten evidentně pracuje tak, jak má. A já jdu zpátky, abych přetáhl vlastně rozprašovač. Tak. A 104 dojel na trigger nebo konec, super, takže máme pohnojeno. Jo, tomu to jde krásně, to hnojení, to je super. Takže to jde opravdu parádně, tam žádný problém není. Takže vlastně druhý pole, který se krásně pohnojilo. Jo, u toho setí, respektive vlastně kultivace orání, tam je problém, a nebo jsem měl problém v tom, že jsem blbě nastavil tu trasu v minulém díle, že jsem vlastně nedal uvrať a on, když se otáčel, tak narážel do stromu kolem pole. Jo, takže tam opravdu prostě, aby objel minimálně dvakrát, třikrát pole dokola a potom až jezdil vlastně napříč a měl tam dostatek prostoru na vlastně na otáčení. Tak, tady ta loď, to mi tam fakt vadí, já budu muset nějak tu hudbu vypnout, protože YouTube mi to blokuje, jo. YouTube mi blokuje pak ty videa, protože ta melodie, která jde z té lodě, tak ta melodie mu vadí. A já nevím, jestli když třeba tady někde hlasitost prostředí vypnutá, jo. A já nevím, co to může být, jako hlasitost čeho. Čeho hlasitost by to mohla být? Jako úplně zase vypínat zvuk u hry se mi nechce, jo. Tak jinak, když se kouknu, tak kombajn sklízí, tam to naskakuje. Blokovaný jsou dva stroje. Jeden je tenhle ten, což je logický, protože ten má hotovo. Teda jsme doufám, že má hotovo. Kouknu na mapu. Tak a na mapě zjistíme, že má hotovo, že vynechal tady takové rohy, což mu asi odpustíme a dáme zastavit stroj. A možná k těm rohům dojedu sám. Když už tu jsem na tom poli, tak ať potom i ta sklizeň, ať to stojí za to. Takže Rick ty rohy vzal také sám. No a zase budu muset rozložit. Ne, rozlož. Tak.
A zase aspoň poučení pro příště, zkusit tam, mám pocit, že to je, že tu úvrať, co jezdí kolem, dát, nedávat za oblený rohy, ale dát tam nějak, a nějak to tam přesně je, a kouknu na tom dalším poli. Tak. Paráda. Takže tohle to složíme. Jinak kombajn paráda jezdí 70%. To znamená, za chvilku by měl vyrazit odvozce. Ten vyráží někdy kolem 80%, pokud se nepletu. Jinak já tentokrát pojedu s traktorem. Bylo divoký. Asi budu muset dát nějaký závaží napředek. Jinak jo, 70% a rozjel se mi už i traktor, odvozce už se rozjel. Protože už není blokován, má rychlost. Kolik? 24. Tak, takže se můžeme koukat, nebo respektive já musím koukat na cestu, ale vy si klidně můžete kouknout vlevo nahoře na přehled, jestli bude přibývat chmel v traktoru. 76% zatím stále pořád. Tak, a já to na tu 42 vemu kudy? Kudy to bude nejlepší? Asi tudy a tady bych teoreticky mohl nějak zkusit projet. Nevím, uvidíme. Tak, kombajn furt seká, ten už je na 86% a už sypou. Paráda. Už se to sype, odvozce už se plní, kombajn. Paráda. Mohlo by být 90% a odvozce by mohl vyjet. Jo, a já tady zapomněl odbočit. A já se bojím, že se tam na tu 42 tady nikudy nedostanu. Protože tady cesta, tamhle cesta není. Ne, tady nikudy se tam nedostanu. Takže to vem tady kolem. No a teď dokonce by to mělo znamenat, že za chvilku někde potkáme toho odvozce, ne? Já schválně tady počkám, protože on by se měl vyřítit, doufám, že ne vyřítit, ale měl by vyjet tady z té křižovatky. Já tam pak pojedu nahoře doleva na 42 a tady by měl za chvilku vyjet zleva. Zleva by tady měl za chvilku vyjet ten odvozce, tak počkáme, jestli pojede nebo nepojede. Rychlost má 32, což značí, že se někam pohybuje. A uvidíme, jestli to tak bude nebo ne. Jo, ten už jde tady. Já jenom musím zkouknout pole, aby mi nedozrály. Nad tím dobrý. Tak, kombajn už zase seká. Super, tam už to zase naskakuje. Tak, odvozce se ukázal vlevo dole na mapě, na malý. Takže teď už jede. Takže za chvilku by se tu měl vyřítit. Už jede. Paráda, takže to vypadá, že to bude fungovat. On jede 30, jasně, protože on jede tak, jak jsem vlastně, já jsem tu trasu generoval. Ono je to lepší, jet pomalu. Sice to trvá díl, kombajn určitě bude plnej dřív, než tenhle tento odveze. Na druhou stranu, on pak nemá problém v těch zatáčkách. Jo? On kdyby tady jel rychle do té zatáčky, tak ji prostě nevybere. Super, takže to funguje jak má a my můžeme vyrazit za ním. My teda tady kuhneme za chvilku doleva, ale... Super, takže on to dál poveze, takže já teď uhnu tady doleva. A zkusím nastavit hnojení tady k toho pole 42.
Tak a zase zkusím, jo, protože je to poměrně jednoduchý pole, tak se zase zkusím na tom prostě naučit. Naučit nějaký věci, takže generovat trasu. Tak. Já už tam ale trasu mám. Tak, takže generovat trasu. Úvrať do kola ve směru souvraťové rohy. Podsouvnutí, průjezd, zaoblený. Takže dáme podsouvnutí, uvidíme, co to udělá. A já musím tady dát pole 42, takhle. Takže jo, takže on by měl jít takhle. Takhle, takhle. Tak uvidíme. Tak šťastnou cestu, chlapče. Good luck. Tak, jinak odvozce už se tamhle řítí. Kombajn 50%, ale mi se nevyplatí, jo, tady jakoby mít dva odvozce na ten kombajn, protože mám poměrně velký vlek, jo, mám vlečku na 31 tisíc, takže kdybych měl dva odvozce, tak sice pak kombajn nebude čekat, protože teď určitě budem prostě bude čekat, ale na druhou stranu bych ty odvozce prostě nevyužil, jo, nevytěžil bych je maximálně. To pak třeba, když budu dělat někde siláž, jo. Na druhou stranu tady není nějaký úplně velký pole, abych tam měl siláž. Budu mít prostě dvě, tři řezačky a k tomu, já nevím, 10 odvozců, jo. Tak. Sice úplně nevím, co tu zase nacvičuje chlapeček. Aha. Se tu snaží nějak teda zrejdovat, aby měl super. Takže to vypadá, že by mohlo být dobrý. Já jenom hodím velké oko na to, takže ten už bude u statku, takže můžeme vlevo nahoře sledovat traktor, kdy začne sypat, protože podle mapy už by tam měl být každou chvíli. Takže uvidíme, jestli začne nebo nezačne sypat. 7, 8. A já tady zase vystoupím, protože tady zase jede ta lodička. A to fakt musím nějak pořešit, tu hudbu, protože mi jinak bude prostě YouTube to video neustále blokovat. No. Tak. To mi úplně. Teď úplně nevím, kde je. Jo, ten už se motá na statku, takže teď jel vlastně přes silo a teď jede na druhé místo na výsypku, protože jak jsem říkám, nebo kdo už viděl i minulý díl, tak víte, že jsem tu trasu nastavil přes obě sila. Ať už na obilí, anebo super, anebo právě na mrkev a chmel. Takže paráda, takže sype. Sype chmel. Super. Tak, paráda, vysypáno. Takže jenom kontrola chmel 51 tisíc. Super, takže chmel jsem dostal do sila. Takže tohle je pecka. Tenhle jsem to tu dostříká. A odvozce vlastně se teď bude vracet na pole, kde je kombajn, ten má 85% už teď, takže ten až tam přijede, tak už bude plný. Já když se kouknu, jo, tohle se už za chvilku i navíc bude sklizený. Paráda, takže budu muset dávat prostě minimálně třikrát dokola. Protože ten kombajn pak má hrozně místa tady na ty manévry. Jo, je tam hodně místa. Tak, já mám vlastně na postřeti jenom jeden traktor. Jeden stroj a vzhledem k tomu, že mám rychlý růst, tak možná to bude další investice. I když jsem chtěl spíš investovat do lesnictví, protože tady vlastně
Jo, zase kdo viděl minulý díl, tak ví, že vlastním celý tenhle pozemek a tady tahle ta horní část, nebo horní, je horní, protože ono je to také do kopce, jo, ale v tuhle chvíli je to tady ta jeho západní část, já jsem cíp, je vlastně tady tenhle ten, dá se říct, lesík nade mnou, jo. A tam mohu pak vytěžit nějaké dřevo, které použiju na palety. Jinak nechci samozřejmě celou hru dělat jenom tak, že budu dělat course play a auto drive, výrobny nebo dobytek si rád obstarám sám, tam by to bylo poměrně složitý, ale upřímně řečeno třeba právě tady to hnojení, jo, nebo pak herbicid, to jsou věci, které můžu také zaúkolovat a oni se s tím nějak poperou. Takže až tohle se dostříká, tak já vlastně vyrazím zpátky na statek, pošlu ho s herbicidem na jedničku a já mezi tím obstarám slepice. Jo, jinak kombajn potřebuje vyložit, to je to, co jsem říkal, jo, že samozřejmě nebude stačit na celý to pole, nebo respektive nestihne se od vozce vrátit dřív, než bude kombajn naložen. Tak jo. My tam zvučeše ramena o stromy. Ajej. Tak jsem ho přechválil, už se mi tu taky šprajcnul. Ten tam možná mohl dát dvakrát dokola. To možná bude nejvýhodnější tady u těch, protože ty pole jsou opravdu hodně, jsou pěkný v tom, že jsou tu ty různý doplňky, že to není opravdu tak jakoby rovný. A na druhou stranu, tohle to je pak jakoby nevýhoda, že se tu hrozně blbě manévruje kolem toho pole, jo. A já když dám na následující nejbližší bod a dám aktivovat stroj, tak co uděláš, kampery? Tak a já když... Jo, takže on to teď vezme takhle. Ne, kam jede? A je zase mi tam, zase ta lodička, že já doufám, že fakt jako... Je tady celý tohle video nebudu muset jakoby stišit po částech, že mu to fakt nebude vadit, protože nechápu prostě dát do videa nebo do mapy hudbu, kterou vám to pak hlásí, že je to porušování autorských práv, no. Je to jako, nevím, no, uvidíme, co to bude dělat, já zkusím potom nějak ten zvuk tam, musím ho nějak vymazat. Tak. Jinak, co ten vlastně, co odvozce, kde ten je? Vidíme ho tam? No, vidíme, už by měl být na poli. Takže můžeme zase nahoře sledovat, jestli začne kombajn vykládat. Každou chvíli by měl začít. Tak, tenhle ten se tu nějak otočí. Mezitím tady zbourá, co půjde. Jo, super. Vykládka začala, takže tam to vypadá všechno parádně. Tak, tomu chybí štráfek tam a potom zpátky. Takže ten už to dojede. Tamhle teď nevím, proč je traktor blokován. Ten by blokován být neměl. Tak uvidíme, co to udělá. Jo, a teď jsou tam blokovaný. Co tam zase tvoří? A kombajn jede. Traktory jedou oba. Někam. A uvidíme kam. Jo, kombajn už a stojí v dopravní zácpě. Tam mu zase
Já fakt nechápu, proč ten odvozce, já to teď teleportem, jo, protože prostě, já fakt nechápu, proč ten odvozce dělá tohle, jo, proč neodjede, když zkusím dát tohle, co to udělá? Odjede na ten konec, nebo bude stát tady, nebo co? No, on prostě stojí. On stojí tam, kde já potřebuji, aby projel ten kombajn, jo. A teď tamhle ten tam zase teď. Ten má seka, tak zase nevím, kam ten se tady hrne. Tohle to s tím odvozcem je fakt jako, že on se neuhne. A já nechápu proč. Akorát, že když jedu já, tak si ničím úrodu, to je taky paráda. Tak já se vrátím semka. Teď ten už vyměním hotovo. Takže musím dát vlastně zastavit stroj, tohle si můžeme vymazat, zapneme motor a vrátíme se na farmu. No, fakt jako všechno funguje tak nějak, dá se říct, v rámci možností dle očekávání. Ale jediný, co mi prostě hrozně vadí, je ten odvozce, který zůstane stát a neuhne se na kraj pole a já prostě nevím, jak to nastavit. Takže tady si opravdu nechám poradit, jestli někdo z vás nebo klidně i odkaz na nějaký tutoriál, kde ale bude prostě vysvětleno, jak nastavit, aby ten odvozce se uhnul, aby nezůstal stát. Prostě uprostřed pole. A já jsem si teď ještě všiml, že jsem ho vypnul, takže já se semka teleportuju. Tak a tak ho aktivuju a doufám, že teď teda bude stát na místě. Aby mu nepřekážel. Tak tady dáme follow me a jedeme. To vypneme. Tak a jedeme zpátky na statek. Tam vyložím hnojivo. A vemu herbicid a pojedu vlastně stříkat plevel. Jinak přemýšlím, že budu používat ten tabulátor, protože by potom celý díly byl jenom o tom, že bych pick-upem objížděl zaseklý stroje, což by asi nebylo úplně nějak zajímavý ani pro diváka, asi ani pro mě, jo, jezdit tady furt pick-upem jenom mezi jedním a druhým polem. Takže asi opravdu budu používat ten tabulátor. Jo, ve chvíli, kdy se někde někdo zasekne nebo bude nějaký problém prostě se strojem, tak použiju tabulátor a bude to. No jinak moje plány vlastně teď do budoucna nebo do nějakých pár dalších dílů jsou rozjet to lesnictví. To znamená, musím koupit motorovou pilu, já zatím nebudu kupovat Harvester, ten si fakt nemůžu dovolit, takže pilu a koupit něco, čím to dřevo budu přepravovat. Jo, kouknu, co tam mám, kouknu vlastně, co tam mám za stroje, kolik ty stroje stojí. A to je asi zrovna aktivita, u které těžko použiju Courseplay nebo Follow Me, Autodrive a tak dále, takže to budu vlastně dělat sám. Na druhou stranu mě začnou dozrávat tady k pole, ať už to bude tady ta jednička, nebo teď ty dvě, které jsme hnojili. A tam začne sklizeň. Jo, s tím, že ta sklizeň samozřejmě může být automatická, což je super. Já tady jenom vyhodím. Já respektive zastavím tady pickup.
tady uklidím, takhle zatím semka do téhle stodoly. No tak. Tak. Tady uvidím, kam mi to hodí, no docela dobrý. Když tam překáží to, ono špejde zase s odvozem, tak tu do toho nabourá, sakra. Tak to zkusím jenom takhle odsunout sem, paráda. Tak a dojedu si naplnit herbicid. Ten je z druhé strany. Takže naplním herbicid a čekají mě tři pole. Čeká mě jednička, 42, 46. Jo, tady tohle to už taky začíná vypadat docela dobře. Tam já se přepnu, až teď pošlu vlastně traktor na tu jedničku, jak se sem přepnu, protože tady ten zbytek budu muset už dosklízet ručně. A vlastně odtahnout techniku zpátky a poslat semka vlastně, není třeba orát, takže tam rovnou pošlu traktor se sečkou a znova zaseju vlastně. Znova tam zaseju honem, chmel. Tak já ho naplním doplná herbicidem, protože mi čekají tři pole. Tak. A já asi až pojedu vlastně pro ten kombajn, tak já to udělám jinak. Já nepoužiju teleport, ale já sebou rovnou vemu John Deera se sečkou. A asi budu muset vzít i osivo, protože si myslím, že mi to nevystačí. Takže vezmu... co vezmu? Vezmu Mercedes vlastně a pytle osiva na něj? Asi jo, nic jiného vlastně ani nemám, tak jako nad čím přemýšlím. Tak, pole jedna. Zkusím, když dám průjezd, nevím, co to... To znamená, že asi on projede úplně ven, ne? Zkusíme. Tak, generovat. Na prvním bodě a aktivovat stroj. Tak, tohle to by měl zvládnout. A já tedy vezmu John Deere a přesunu se, abych tam začal znova s výsevem dalšího chmele. Nebo vzhledem k té konstrukci, říkal jsem to zase v předchozích dílech, vzhledem k té konstrukci, která tam je a kterou bych musel nějak v Giant Editoru smazat a potom ji tam zase nahodit, když bych chtěl pěstovat chmel. Tak já tam prostě furt budu točit chmel, no, na tom poli. Zase nehraju Seasons mod, takže tam není žádná penalizace za to, že prostě nestřídám plodiny. Jo, můžu tam ten chmel neustále točit a já to tak i budu dělat. Tady uvidím, jestli se mi povede tady odsud naplnit hnojivo. Asi si myslím, že ne, zkusím tam ještě couvnout k tomu. Teď nemyslím to tekutý, ale tamhle vlastně to modrý jsou pytle s hnojivem. Nebo to je vápno tohle? Teď nevím, jestli to není náhodou, ne, to hnojivo už se plní. Tak. Takže naplníme hnojivo. A naplníme osivo. A osivo asi nemám pytle. Tak osivo naplníme tady k usila. Tak. A přepnu na chmel, abych na to nezapomněl.
A už jsem to přijel. Řepka, sojový tráva. Tady, hop, mel. Tak, tohle zavřem. Tohle otevřem. A můžeme se přesunout. Takže stroj je naplněn. A já se přesunu vlastně na 37 na pole. Kde začnu sejt znova chmel. Jo, on i dobře vynáší ten chmel, co se budeme nalhávat, ono jako z jedné vlečky je 80 tisíc. Což je úplně super výnos a super sklizeň. Jinak já aktuálně vlastně budu všechno sklízet, natahám to všechno do sila. A potom nějaký díl zase bude věnován třeba tomu, že nebudu úplně dělat tolik té práce přes ten kursplay. A budu dělat spíš práci jakoby ruční, to znamená budu převážet ať už do výroben, nebo prostě do výkupů jednotlivý plodiny, které mám. No, ze sila budu vlastně vyprazňovat silo. To chci dělat zatím ručně, jo, abych si to vlastně odvozil. Takže to bude možná další díl asi ne, protože další díl tam si myslím, že už pošlu sklízet stroje zase na další. To je jakoby na tu jedničku a další. I když teď si uvědomuju, ale on tenhle ten stroj, tahle sečka v sobě vlastně má zabudovaný i kultivátor, že jo? Jo. Takže já vlastně mohu začít sejt i bez kultivace. Jo, teď jsem si uvědomil, že jsem vlastně už jdu na tu 37 se sečkou. A přitom to nemám ještě zkultivovaný, ale on tenhle ten stroj, tomu by to hodit nemělo, ten by to měl zvládnout. Snad. Když ne, tak se zase vrátím. A zapojím místo sečky kultivátor. Samozřejmě chybama se člověk učí. A i taková ta nepozornost, nebo spíš to, že se soustředím na trošku jiné věci, nebo jiné věci, soustředím se hlavně tady na ten kombajn, jak funguje. Jo. Tak, ten já tady zkusím někdy dohonit a vzít tady ty kraje, který on tam nechal. A to bude vlastně všechno. A ještě zkusím jednu věc potom. Jestli se sami odtahnou. Mě zajímalo. Jestli když tady dám prostě ten kombajn, já už můžu tu trasu smazat. Super. Myšleno, když ten kombajn vlastně vysypu do traktoru, a traktor pošlu odvést a kombajn dám mod Flowmy. Tak jestli vlastně bude ten traktor sledovat, jestli půjdou spolu. Nevím, zkusím. Zkusíme, uvidíme. Tak, kde dál? Tady zůstal kus. Jo, tohle z toho, jak říkám, no, už jsem to říkal několikrát, já už se furt opakuju. Tohle to vzniklo tím, že jsem prostě začal ten kursplay používat na poli, který bylo částečně sklizený ručně, takže, nebo ručně, jakoby, že jo, já jsem to sklidil bez kursplaye, takže z toho důvodu samozřejmě to potom dělalo různý neplechy, že jo, jakoby vynechávky, jo, protože on si myslel, že už tudy jel nebo nejel a tak dále. Ve chvíli, kdy ho pošlu prostě třeba na to pole 1, který bude sklízet celý, tak tam věřím tomu, že se mu to prostě povede bez těchhle z těch nedostatků, které tady jsou. No, takže sklizeň ta by byla v pohodě, tam jako když dám prostě minimálně 3x dokola, aby se ten kombajn pak točil na poli, tak by to mělo být v pohodě. Dám zaoblený rohy, aby to tak nějak jakoby projel, tam když přijdu v rohu, prostě tady já nevím, o kolik přijdu, můžem kouknout, bylo 32 a opět,
co to je, nic neudělá, že jo, když máme 3000 za tisícovku, za 1000 litrů dostanu přibližně 3 nebo 2500, to znamená, že za litr dostanu 2,5, 5 litrů, 10 euro. Co to je, jako to se nevyplatí kvůli 10 eurům tady prostě šaškovat, že jo, když tam ten rok zůstane, jak tam ten rok zůstane. Tak, a já tady k tohle to vysypu. Teď jenom nevím, kam ten zase jede. To je blbne. Já se z něj svoknu. To je blbne. Mu vadilo, že stál jako naopak. Asi jo, vypadá to, že mu vadilo, že stál naopak. Mně by to tady jako vůbec nevadilo, když mu to vadilo. Tak, a já teď teda zkusím udělat jednu věc. Odvést. Ne. Já potřebuji jinak. Já mu nejdřív musím dát tomuhle follow me. Tohle. Stáhnout, všechno zavřít. Kombajn taky zavřít. Ten zase někam, ten mi ujíždí zase už někam chytrák. Tak, a když ho pošlu. Tak jedou, ale nevím kam, ale oni někam dojedou. Já si musím otevřít mapu, aspoň tohle, abych viděl, kam jedou. Jo, takže přes follow me. Nevím, jestli mu neujede. Ale ten odvozce má vlastně tu cestu nahranou, že jo, kombajn ne. Ale vzhledem k tomu, že jsem víceméně tu cestu celou nahrával, dá se říct, přes ten pomad, na kterém bylo plus minus 30, tak by mu úplně tak snad vůbec neměl, ne? Když zatím to tak úplně nevypadá. Tak a ty pojď sít. Bosej. Tak, generovat trasu, pole 37, úvrať určitě dokola a určitě třikrát. Tak, rok zaoblený, podsouvnutí, průjezd zaoblený, podsouvnutí klidně zkusíme dát, vyhnout se překážkám, přeskočit více strojů, střed pole experimentál, nechápu. Nebo nechápu, nevím, co by mi to mělo pomoct. Tak. No. Aktivovat. Jo, a ten ho tu nechal, takže já se budu muset tam kombajnem přesunout zpátky. Tak, tenhle ten se je a já tamhle naskočím do kombajnu a tím se přesunu do nastatek. Jinak traktor odvez 12 400 mele a bojím se, on se určitě začne vracet. Myslím si, že to vysype. Jo, tady zase jo, on mu ujel zase. Zapomněl jsem na to, že prostě jo, zase nastaveno 9 na tempomatu a kvůli tomu mu ujel, protože tenhle ten jel prostě tou devítkou. Jo, takže to byla taková chybička, no, ale tak to se nedá nic dělat. Na to si budu muset začít dávat pozor. Jo, a začíná, nebo párkrát se mi to stalo i na slovenské vesnici, že nechám nastavený nějaký tempomat, který já si tam dávám, když třeba ovládám na klávesnici, takže máčnu tempomat a přijde mi to potom takový jakoby plynulejší ten pohyb. Jo, to je hlavně to zatáčení. Přece na té klávesnici, že jo, buď nejedete nebo jedete na plný plyn. Na té šipce jako těžko uděláte, jako na pedálu, když hraju, tak tam člověk udělá, že jede prostě jako v autě, jo, normálně. Ale na té šipce to jako úplně mi, se mi nedaří, tam buď plný knedlík nebo vůbec.
No, takže si dávám vlastně tempomat, abych do těch zatáček nemusel přidávat a brzdit a mohl jenom zatáčet, jo. Přijde mi to potom takový plynulejší ten průjezd. Tady ten skokánek je dobrý, tak. Takže já tohle to dotáhnu na statek. Jsem rád, že se mi povedlo ten chmel sklidit. A věřím, že už i dál to půjde docela bez problémů. Snad uvidíme. Jo, takže vlastně to je z mojí série Farming Manager, nebo respektive hra Farming Simulator 19, ale já si to trošičku upravil, že to spíš mám jako Farming Manager, že spíš než abych dělal takovou tu polní práci, tak spíš organizuju, posílám stroje, zadávám úkoly. A ono to není taková sranda, jo, ono se to zdá. A teď nemyslím jenom to, že prostě kurz play furt neumím, že se s ním učím. Ale i vymyslet tu organizaci práce tak, abych ty pole prostě z těch osejt, pohnojit, jo, herbicid aplikovat, abych do budoucna zařídil prostě nebo měl zajištěno dost zboží nebo surovin pro výrobny. Takže ono to něco zabere. Jo, zabere to prostě nějaký to myšlení, nějakou tu mozkovou kapacitu to zabere, ale to mi baví, to proto to dělám, jo, to je přesně ono, prostě přemýšlet nad tím, plánovat a tak by to mělo být, jo, jakoby fakt na odreagování, kdy jenom hraju a samozřejmě taky počítám, protože já to bez toho ani neumím. Ale takovou jakoby opravdu sérii čistě na odreagování, to mám tu slovenskou vesnici. Jo, slovenskou vesnici, to je paráda, prostě starší stroje, přijde mi to všechno takový pomalejší, i tím, jak hrajou Seasons mod, i tím, jak jsou ty stroje menší, jo, starší, pomalejší, takže takový opravdu taková odreagovačka. Tak, a já ho zatím nechám stát jenom, zblblej z toho, že na poli jsem projížděl tyčky. A tady zase tahle ta projezd nejde, jak jsem to tu pověsil. Ale já to udělám z jednoho prostého důvodu, já se totiž chci podívat, ten už tady přijel. A měl by začít sypat, paráda. Jo, úplně jsem tu trasu nenahrával, takže bych nacouval semka k té výsypce. Možná bych mohl, ale on by stejně... Čekej, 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 počkej. Ty mi ujíždíš. Ty jedeš na pole, a to já nechci, abys jel na pole zpátky. Tak. A trasu můžeme taky smazat. Já bych ji měl mít uloženou, ale teď už ji nepotřebuju. Takže já ho tady takhle zaparkuju. Ještě dojdem kouknout na slepice a bude to pro dnešek zase vše. Takže nejdřív dovezu pšenici, cestou to vezmu. No, koukám tamhle, tyjo, že už mám dokonce i plnou paletu. Cestou to vezmu tady k vnitřkem, abych trochu vykydal. Musím trošku jít nastavit tak. Tak, vysypu pšenici, myslím si, že tím tam asi dosypu všechno, co mám. To vůbec nevadí, vrátím se potom za parku prázdný vlek. Neperu teď doplnit. No tak ne, ale tak ještě tam zbylo. Tak, já se tu zase musím nějak otočit. Jinak už mám tedy 9600 vajíček, což je super. Mám jednu plnou paletu. Tak já ji ještě ji zkusím převést.
a naložit tam další paletu, abych mohl. Tak, no tady si půl z téhle vlečky, abych ho pak mohl jakoby převést nejspíš ke skleníkům, jo, protože zatím, abych používal hnůj na pole, mám ho hrozně málo na to zatím. Tak, odpojím tohle, ještě jim doplníme vodu. Tak voda padne všechna, voda padne všechna. Teď mě pojedu pro další. A tady zkusím tamhle tu paletu plnou, jestli bude, měla by, ale jestli bude prostě naložit tady přes autoload. Jo, paráda. Jo, tady jinak vidíte, jak jsem říkal minule, jsem si ten mod trošku upravil. Tak prostě pozici číslo 1 jsem dal vlastně až na druhý místo, ale to je úplně jedno, že jo. Tak, a já ji tady vyložím. A zkusím naložit tady k další. Paráda. A tu vyložím pro změnu tady. To jsem zvědavý, jestli se mi to povede. Super. No a jenom tam nahážu tady tyhle, ty, co už tady mám, tak tam jenom nahážu. Jedna. Dva. Tři. Tak, tohle si to vypnu a zbytečně tady k stepici netopím pod nos. Takže tady mám paletu s vajíčkama 9600, musím se podívat a to až v příštím díle, jo, kam s nima, jestli do nějaké výrobny, nebo jestli prodat, nebo jestli si zatím budu šetřit vajíčka na skladě. Pro dnešek je to všechno, povedlo se mi tedy sklidit pole s chmelem. Máme připravené pole číslo 1, to už je pohnojené, jsou tam, je použit aplikován herbicid. Máme sklizený pole 37, kde teď vlastně seju zase zpátky chmel. 46, dvakrát pohnojená, tam se musím zbavit herbicidu. A mám tam sojový boby, 42, to samý, jo, dvakrát pohnojeno, zbavit se plevele a sojové boby. Jinak tím, že používám prostě ten Kurzplay, tak jsou tam nedokonalosti, jo. Tady vidíme, že chybí hnojení, tady jsou rohy, kde je chmel, kde je plevel. Takže s tím hold musí člověk počítat, jo, ale jako uvidím. Chci tuhle tu sérii zkusit takhle hrát jako farming manager, to znamená opravdu organizovat práci a sledovat to třeba i přes tu mapu takhle částečně. Takže nechte klidně komentář, jak se vám série zamlouvá, jak se vám zamlouvá ten koncept a jak se vám zamlouvá třeba délka těch dílů, jo, ono je to vždycky kolem hodiny, ale aby člověk něco stihnul. Jo, ono, když by to bylo nějakých těch 20-30 minut, to bylo i míň, tak nestihnu skoro ani přejet z jedné strany nebo z jednoho pole na druhý. Takže nechte komentář klidně a budu se těšit u dalšího videa, takže se mějte a čau.